Bonjour. Bonjour. Natal, quand tu dis bonjour. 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 Pour une heure ou pour une vie. Ahoj, ahoj, salut à tous. Já jsem Guillaume a já vás naučím francouzsky. Naučím všichni, od malý do velký, holky, kluky, starý, mladý. C'est une girafe. Très bien, très bien. Já vás zvu na naši kurzy francouzštiny, nebojte se a přijďte k nám. C'est un éléphant. Éléphant. Les grosses voitures, les grands restaurants. J'aime pas les belles. A co nabízíme? No, překvapivě kurzy francouzštiny. Můžete navštěvovat skupinové, individuální, víkendové, letní, firemní, přípravy na zkoušky, připravit maturitě. C'est tout. Ale především vás naučíme mluvit. Je suis le grand méchant loup. Et moi, je suis le petit chaperon rouge. Parler français. Komunikovat krásnou řečí, kterou na světě mluví přes 220 milionů lidí. Ale hlavně je řečí básníků a milenců. Je t'aime. A přátelé, Francie to není jenom úžasné jídlo, la cuisine française. To je i stará a bohatá kultura, spousta památek, pěkná krajina, příroda. A dobří lidi, třeba já. Et maintenant, je vais tous vous inviter à trinquer à la française. Donc on va lever nos verres et on va dire santé. A máte štěstí, protože francouzská aliance v Pardubicích pořádá různé akce, kulturní, koncerty, někdy i degustace. Takže přijďte k nám, těšíme se na vás. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Je sens mon cœur qui ne bat que pour lui. Takže přátelé, au revoir v Pardubicích.